Vítejte u posledního zpravodajského přehledu Masarykovy univerzity tohoto roku. Pojďme se podívat, jaké události hýbaly před koncem semestru univerzitním děním. Masarykova studentská unie přinesla atmosféru nočního cirkusu návštěvníkům 7. ročníku plesu studentů Masarykovy univerzity. Dámy v šatech a páni v oblecích v Bobby Hall tancovali do rytmu hudby různých hudebních žánrů a svým koncertem kulturní program zakončila skupina Mirai. Na koho dalšího jsme na plese narazili? Podívejte se v naší reportáži. Plesu Masarykovy univerzity je cirkus a tady jsem já, Anastasia Kryušenko a Kuba Doubek. Jsme tady, abychom zjistili, co všechno Unie pro studenty a návštěvníky tohoto plesu připravila. Já už jenom dodám, že za chvíli tady něco začne, tak ať nám něco neuteče, pojď. Dámy a pánové, pohodlně se usaďte. Moderátory večera, nyní přivítejte. Práve k nám ide tuto hlavná koordinátorka plesu, človek, ktorý to má celé na povel, človek, ktorému môžeme ďakovať za dnešný večer. Ako ho hodnotíš zatiaľ? Ja si myslím, že sa večer hrozne moc vyvedl, ako co soudě podle lidí, tak se hrozně baví, takže jsem hrozně ráda, že to takhle dopadlo. Blízko se prodalo 2100 něco, plus jakoby ty lidi kolem, takže plus minus 2500, když to jako zaokrouhlím hodně. Prečo zrovna noční cirkus, alebo cirkus po zotmení? Protože to jakoby spojuje všechny věci, jako může to být energetické, ale zároveň tajemné a romantické, takže každý si myslím, že si v tom najde něco svýho. Dobrý den, můžu se vás zeptat? No jasné. Nám se strašně líbil váš outfit, tak se vás chci zeptat, jak jste se tak rozhodla víc těch sociálních konvencí a nedat si šaty, proč? Tak asi mě zaujalo hlavně to, že byl jako dress code na události, že můžeme mať overall. Tak som teda chcela nejakú zmenu a tak nejak som to zladila, dúfam aj s tou cirkusovou témou, tou zlatou čipkou, tak preto. Jaké vystoupení sa ti zatím nejvíc líbilo? Ktoré ťa nejvíc oslovilo? Hele, nejvíc se mne líbily ty slečny na lanech, závěsech, nebo co to bylo? Čo? Slyšíš to? Ne. To je Mirai. No a co to tady děláme? Pojď! Vážte, všichni vaše ruce hodně! Proč máte to? Americký velvyslanec Stephen King navštívil Fakultu sociálních studií, kde debatoval se studenty. Na besedě mluvil hlavně o vzájemných vztazích USA a Česka. Prozradil, že Masarykova univerzita je jeho oblíbenou českou školou a přijal ho i rektor Martin Bareš. Natrénovat argumentační dovednosti v soudní síni si studenti právnické fakulty zkouší díky takzvanému moot courtům, soutěžím, které simulují soudní proces. Studenti si vyzkoušeli role advokátů i státních zástupců. Tentokrát je čekal spotřebitelsko-právní moot court. A nejúspěšnější byl právě tým z Masarykovy univerzity. Důchodkyně Věra kývla na nabídku podomní prodejkyně. Nyní jí zrušení smlouvy může stát 10 000 korun. Tímto případem se cvičně v moot courtu zabývali studenti právnických fakult z celé republiky. Tento případ jsme vybrali z toho důvodu, že si velmi často stěžují seniori, že právě uzavřeli nějakou smlouvu s podomními prodejci. 16 týmů o 2 až 4 členech se proti sobě postaví v rolích žalobce i obžalovaného. O první místo proti sobě bojují i týmy ze stejné fakulty. Mě osobně třeba velmi zaskočila ta rychlost, ta spádovost. Myslím si, že jsme zúročili naši intenzivní přípravu. A hlavně jsme se nenechali vůbec rozhodit někdy zákeřnými otázkami soudu. Argumentační schopnosti studentů hodnotí učitelé, advokáti i soudkyně ústavního soudu. Někdy mám pocit, že v moot courtech vlastně studenti jsou lépe připraveni a vlastně argumentují lépe než běžní advokáti v soudní síni. Hra na právní zástupce je podle lektorů moot courtu profesně nejpřínosnější mimoškolní aktivitou. Přínos spočívá určitě v tom, že jsou připraveni si stoupnout před reálné soudce nebo před
jiné právníky z praxe a vysvětlit jim relativně složité případy a najít si k tomu dostatek judikatury a jiných zdrojů. Do finále se dostaly týmy za Masarykovu univerzitu a Univerzitu Palackého. O jejich osudu pak rozhodla porota za zavřenými dveřmi. Vítězem spotřebitelsko-právního moodcourtu je tým z Masarykovy univerzity v Brně, tým číslo 31. Jsme nadšení, že jsme mohli se zúčastnit, hlavně, že jsme teda vyhráli, to nebudeme zastírat. Hlavně jsme to nečekali, samozřejmě to vůbec. Jsme trochu rádi, že už je konec, ale dobrým. Tým Masarykovy univerzity za výhru prvního spotřebitelsko-právního moodcourtu získal cenu v hodnotě 15 000 korun. Pro Muni TV Lukáš Bastl a Jana Drápelová. Studenti pomohou s přípravou strategie univerzity na léta 2021 až 2027. Vysokoškoláci a zaměstnanci, kteří podepsali výzvu Univerzity za klima, se v úterý setkali s vedením Masarykovy univerzity. Své návrhy mohou studenti prosadit vzájemnou spoluprácí se svými senátory, kteří na přípravě pracují v akademickém senátu. I když semestr končí, stále se něco děje. Proto bychom vás chtěli pozvat na nadcházející univerzitní události. Ve čtvrtek se od 9 hodin bude konat 6. ročník badmintonového turnaje zaměstnanců a doktorských studentů ekonomicko-správní fakulty. Nyní se také můžete přijít podívat na pedagogickou fakultu, která hostí výstavu Obrazem mluvím. Vstup je zdarma. Následuje sport a tak předávám slovo Františkovi. Díky za slovo. Podzimní část univerzitní ligy Malé Kopané skončila a tak je ideální čas na to podívat se, jak se to vlastně má s pořadím v jednotlivých ligách. Nejvyšší soutěži kraluje tým FC Protest, prvním střelcem je Martin Žák z Agrostroje. Ve druhé lize je na prvním místě tým Dopiem a Pudem, nejlepším střelcem je Vojtěch Holub z Herty Zevdín. V nejnižším soutěžním patře vedou Loverboys FC, tabulce střelců zde dominuje Mario Jiménez z ESN Muni FC. Hokejisté Masarykovy univerzity mají za sebou podzimní začátek sezóny. Po něm v tuto chvíli drží v ligové tabulce suverénně první místo. Ve většině zápasů vítězili až o 6 gólů. Šok ale přišel v druhém zápase s Black Dogs Budweiss, kdy poprvé v univerzitní lize přišla prohra bez bodového zisku. Utkání skončilo poměrem 2-4. V kanadském bodování okupují první příčky Peter Bustin, Jan Kalus a Matěj Florek. Všichni zhodně z týmu Masarykovy univerzity. Děkujeme, že jste sledovali univerzitní události. Přejeme vám veselé Vánoce, šťastný nový rok a hodně štěstí u zkoušek. Aktuální dění můžete dále sledovat na našem Facebooku nebo YouTube kanálu.